Ahoj všichni, začalo to rázně. Nová hrozba, stejní agenti, hlásal tento předvolební plakát. Bezpečnostní hrozba. Měli jsme se bát. Jsou 3 měsíce po volbách a opravdu se bojíme. Vypadá to, že vládnout v Praze možná bude... Dneska si posvítíme na šachovnici povolebního vyjednávání na magistrátu hlavního města. A bude v tom všechno. Politická radost, recept i laso. Praha je poslední místo v zemi, kde ještě není vyjednaná povolební koalice. A proč? Ale pojďme po pořadě. Komunální volby se konaly koncem září. Výsledek v Praze? Pro Piráty úspěch. Vytáhli jsme volební výsledek z minula na 17,5% a získali opět 13 mandátů z 65. První na pásce bylo Spolu, které volilo 24% a dostali 18 mandátů. Z toho ODS získala 10 zastupitelů. Oproti roku 2018 si tak pohoršila o 4 mandáty. Piráti naopak o 3 mandáty ODS předběhli a stali se nejsilnější vládní stranou v pražském zastupitelstvu. A tady politická radost končí. I když den po volbách hlásali novinové titulky, že šance na spolupráci s ANO se blíží nule, říká Svoboda. Nezbývá než oslovit STAN a Piráty. Celé vyjednávání je o tom, jak bude sestavena městská rada, což je taková pražská vláda, která má 11 členů. Kdo drží většinu 6 hlasů v radě, ten má rozhodující slovo nad chodem města a má možnost ostatní přehlasovat. Proti tomu se strany snaží jistit různými koaličními dohodami, což ale někdy nefunguje úplně spolehlivě. A celé to řídí primátor, který má navíc právo veta. Koalice Spolu v čele s Bohuslavem Svobodou si již před volbami rozdělila většinu míst v radě města. Nejsilnější ODS 3 radní, TOP 09 2 radní a Lidovci 1. Když koalici dávali dohromady, měli v průzkumech 35%. Jedna věc jim ale skřížila plány. Volby. V nich totiž Spolu nezískalo 35%, ale pouhých 24%, tedy méně než čtvrtinu hlasů. Spolu potom oslovili nás a STAN do koalice a vcelku logicky si řekli, že ODS bude mít primátora. Fajn, Spolu byli první na pásce, když se budou chovat slušně, není problém. Totež jsme před 4 lety chtěli i my a férově jsme tehdy ustoupili, když jsme měli méně radních. Ale pak přišly další podmínky, které nám vyrazily dech. Když to zkrátím, tak šlo o to, že za prvé Spolu ostatním partnerům určí půdorys koalice, Spolu bude mít většinu v radě, tedy v praxi ODS, bude kontrolovat všechna rozhodnutí rady, za třetí ODS bude mít vedle primátora ještě speciálního radního pro investice, který bude rozhodovat o investicích připravovaných všemi ostatními radními. Kdyby to byla jedna věc, tak neřeknu, ale oni fakt asi žijou v představě, že budou mít všechno. A Praha bude jejich one-man show. Když přišli ve volbách o 4 zastupitele, když dostali ve volbách o 180 tisíc míň hlasů než ostatní koaliční partneři a chtěli by řídit všechno. Jak se jenom téhle vizi pro město říká? Představa, že někomu jen tak dáme absolutní moc, aby realizoval program šikanování cyklistů, nahnal do ulic místo nich nová auta, zrušil nově postavené chodníky, rozprodával městský majetek a přitom nechal spadnout Barrandovský most kvůli strachu z uzavírky nebo zastavil výsadbu nových stromů a klimatická opatření? Fakt ne. Pojďme se podívat, jak to šlo za sebou. Piráti dostali v říjnu nabídku rozložení sil v radě. 6 radních ze Spolu, 3 radní za Piráty a 2 ze STANu. No a pak se jednalo. V prosinci, po 2 měsících, přišel, jak říká cenami ověnčený ex-ministr financí, férový a mimořádně vstřícný návrh. Výjimečná nabídka. 6 radních ze Spolu, 4 radní pro Piráty a 1 ze STANu. Vnímáte ten rozdíl oproti původní nabídce? 1 radní pro Piráty navíc. A zmiňovaný ex-ministr financí píše, nikdo z koalice Spolu nechtěl většinu v radě. Nikdy. Vůbec. Fakt ne.
ale ve všech návrzích má Spolu většinu, která mu umožňuje kdykoliv převálcovat všechny svoje koaliční partnery. Proto zásadní poučka zní: Spolu je koalice, když jde o primátora. Spolu jsou tři strany, když jde o místa v radě. Ale žádná strana z koalice Spolu přece většinu v radě nechce. A to ještě není všechno. Jak už jsem řekl, ODS vymyslela nikdy dříve neexistující mocenskou pozici radního pro investice. Byl by jim pochopitelně člen ODS. A měl by prakticky absolutní vliv na všechny ostatní oblasti chodu města. Ve zkratce by to znamenalo, že třeba náměstek pro dopravu by řešil více méně pouze zametání silnic, úklid sněhu a náměstek pro životní prostředí by možná tak rozhodoval o kácení nebo sázení stromů na kraji města, ale pro všechny investice do ochrany přírody a lepšího klimatu by musel mít souhlas speciálního radního pro investice z ODS. Tento férový a mimořádně vstřícný návrh jsme opravdu přijmout nechtěli a nemohli. Nám totiž nejde o ty fleky, ale o reálnou možnost podílet se na vedení Prahy moderním a udržitelným směrem. A jaký by byl náš recept na novou radu? Přece jsme nechtěli zas až tolik. Aby v radě neseděl nikdo trestně stíhaný, to se nějak tak vyřešilo, aby primátor pracoval pro Prahu na plný úvazek, ne tak nějak mezi dalšími dvěma, třema úvazky, a za třetí, aby si byli všichni koaliční partneři rovni, aby jeden z nich nemohl sám všechny ty ostatní přehlasovat a převálcovat, kdykoliv se mu to zlíbí. Právě tento poslední princip se ukázal jako nepřekonatelný problém. A novinové titulky ze začátku prosince už hlásají: krach dohody Spolu a Pirátů v Praze, koalice chce menšinovou vládu, Spolu osloví ANO. Zástupci Spolu se nedohodli na koalici s Piráty v Praze a dále s Piráty jednat nebudou. Naopak budou jednat o podpoře menšinové rady. A kohože požádá pan Svoboda o podporu vlády v metropoli? To ANO, které bylo před volbami novou hrozbou, stejnými agenty s Putinem, bezpečnostní hrozbou, a vznikne co? Patří do lasa. Skvělý nápad vytvořit koalici Spolu a Agrofertu s garantovanou dobou života 2 měsíce a 1 týden přinesl Patrik Nacher. Ano, to Praha přesně potřebuje. Novou radu, která má nejisté hlasy a za ten svůj jepičí život stihne tak maximálně rozlévat polévku na staromáku, přestavit nábytek v kanceláři a nenápadně se nasáčkovat do dozorčích rad, kde spustí svůj oblíbený automat na generování milionových odměn, který jsme tam úspěšně zlikvidovali. No a hned v březnu si lidi z ANO najednou vzpomenou, že by vlastně měli sedět taky v městské radě. K opoziční smlouvě Spolu a ANO v Praze chybí jeden hlas. Budu proti, varuje Hana Marvanová. Respekt. Je pochopitelné, že Marvanová nechce být v jedné partě s lidmi, jako je Radmila Kleslová, bývalá špionka STB, Babišova pravá ruka a také chvíli starostka Prahy 10 či asistentka Patrika Nachera a předtím zástupkyně ČSSD a ANO v důležitých dozorčích radách, kde pobírala statisícové částky měsíčně. To se nám to hezky v té pražské politice spojuje. Faktem je, že pokud se pražské Spolu místo koalice na vládním půdorysu rozhodne uzavřít opoziční smlouvu s ANO, jde čistě o jeho zodpovědnost. Pro veřejnost to bude negativní připomínka někdejší opoziční smlouvy Miloše Zemana a Václava Klause. A ostatně i kandidát na pražského primátora Bohuslav Svoboda už jednu takovou pochybnou koalici v Praze dojednal. Pamatujete? V roce 2010. Křesla na magistrátu se tehdy rozebrala ODS a ČSSD. Vítězná TOP 09 skončila v opozici. Paradoxní je, že výsledky tehdy byly podobné jako letos a Svoboda tehdy přistoupil na to, že ODS bude mít v radě 5 členů, stejně jako ČSSD, vedená tehdy Karlem Březinou. Následně pravomocně odsouzeným za podvod v pražské městské firmě. Na ustavující schůzi přišel proti nové opoziční smlouvě vystoupit i bývalý prezident Václav Havel. A jak to dopadlo? Koalice Svobody a Březiny vydržela jeden rok. Proti
vystoupili Svobodovi vlastní zastupitelé. V listopadu 2011 Svoboda dohodl novou koalici s TOP 09 a v čele radnice ještě rok zůstal, dokud se zase nespojili Hudeček s ČSSD. Pak už se vystřídal každý s každým. V porovnání s tímto Vincem se na Zdeňka Hřiba bude vzpomínat jako na primátora, za kterého město fungovalo a mělo rozvoj. A pokud jsem vás doteď nepřesvědčil, že účelové spojení Spolu a Agrofertu v hlavním městě Praze stojí na vratkých nohách, sledujte tohle. Novou koalici Spolu a ANO v Praze schvaluje i Petr Hlubuček, známý z kauzy Dozimetr. Podle něj je to pro STAN extrémně výhodná pozice mít vliv na správu města. To, aby Zdeněk Hřib začal majetek města připevňovat řetězy, aby v městě ještě vůbec něco zbylo, než se tam tahle sebranka s podporou Dozimetru nakráčí. A co bude dál? Už víme, že největší předvolební nepřítel, bezpečnostní hrozba a agenti STB jsou někdy ve skutečnosti tajná láska. Dobré si pamatovat. Piráti jsou každopádně pořád připraveni jednat s ODS a Spolu na základě poměrů, které zohledňují výsledek voleb. Nabízíme pražskou koalici postavenou na férovém partnerství, stabilitě a rozvoji města.